Dobrý den, mým dnešním hostem dne je Kateřina Černá, tajemnice městské části Prahy 5. Dobrý den. Dobrý den. Já s dovolením navážu na náš poslední rozhovor, který se odehrál v únoru. Vy odpovídáte za chod celého úřadu, včetně personálního obsazení. Tehdy jste uváděla, že tam máte 345 zaměstnanců. Platí to pořád? Tak toto číslo už neplatí. My jsme udělali nějakou optimalizaci, takže teď máme 330 zaměstnanců. Tak, dále jsme mluvili o správě věcí veřejných pomocí moderních technologií. To byl vlastně váš cíl. Podařilo se vám změnit myšlení nejen občanů, aby si všechno na ty formuláře elektronické vyřídili z domova, ale i myšlení těch vašich podřízených? Ano, je to o změně myšlení. Jednak dovnitř úřadu, tedy úředníků, tak i ven našich klientů občanů. Udělali jsme zase nějaký krok. Samozřejmě ten proces digitalizace bude delší, ale přistoupili jsme k tomu, že na straně jednotlivých vedoucích odborů vlastně už ten svět digitalizace se vidí jinak. Ona k tomu přispívá i ta covidová doba, to znamená onlineové věci jsou dobré, ale i to, že dnes jsme v situaci, kdy každý úřad bude muset šetřit provozní náklady. Takže my i třeba se zabýváme tím, aby jsme měli hybridní konverzní pošty, které by byly rychlejší, to znamená levnější a aby chod úřadu dovnitř byl efektivnější. A potom samozřejmě se zabýváme tím, abychom se zabývali třeba věcmi, které pro občany vlastně jsou využitelné hned. Já řeknu takový případ. Ano. Máme geoportál, webové stránky, teď budeme mít za 14 dní úplně nové grafické, takže do konce roku. No tak krátce na to, kdy se bude vysílat tento rozhovor už. Tak už budeme přistupovat. Do Vánoc tedy. Ano, budou přehlednější, budou vlastně pro občany, nebudou muset tolikrát prokliknout k té informaci, co chtějí. No a řekli jsme si, je předvánoční doba, máme geoportál s různými tématy, to znamená, když si občan Prahy 5 vlastně zadá geoportál, cvakne si, jsou tam ikonky a dá si Vánoce, rozklikne si Vánoce, no tak uvidí všechna místa, kde se dá koupit kapr, kde jsou ozdobené vánoční stromečky, takže když přijedou příbuzní z druhé konce republiky a budou si chtít vyfotit s dětmi, s vnoučaty, tak ty místa tam jsou. A je to jednoduchá věc, protože samozřejmě doteď ty lidi volají na těch odborech. Samozřejmě my se musíme vyrovnat se situací, že máme také zaměstnance, kteří jsou covid pozitivní, jsou ano, lidi ano, na karanténách. To jste mi sebral otázku, ale pokračujte. Mm-hmm. Takže vlastně chceme, aby co nejjednodušší formou ten občan se dozvěděl i takovéto věci. No ještě jedna věc, protože já si teda kliknu, všechno vím, kam můžu, ale ano. Nechybí tady ten sociální aspekt, protože přece jenom ty lidi, když přijdou na úřad nebo na poštu, tak tam někoho potkají, chtějí si poklábosit. Chtějí komunikovat. Chtějí komunikovat. Není to potom takové odtažité všechno? Samozřejmě, že to chybí lidem. My na některých odborech máme nárůst agent. Máme nárůst agent na sociálním odboru, protože lidi teď prožívají strachy o zdraví, o finance, takže to není jednoduché. Hádají se třeba víc, je víc rozvodu a tak dále. Nebo třeba mě stoupnul počet případů samozřejmě na úmrtní matrice. Na území Prahy 5 je fakultní nemocnice Motol, Homolka, to znamená, že tady těch sociálních pohřbů, které děláme, je mnohem víc. Takže ta situace není jednoduchá a samozřejmě nás třeba také mrzí to, že jsme nemohli dělat větší setkání s veřejností, že to teď nejde. No teď jsme právě u té doby covidové, ano, na kterou ano. jsem se chtěl zeptat, jak to zamávalo v uvozovkách vaším úřadem. No, my vlastně se snažíme dělat všechny věci tak, aby jsme nemuseli zavírat odbory oddělení. To se nestalo, to znamená, občan má vlastně celý úřad k dispozici. Ale samozřejmě ty případy jsou. Třeba když byste se mě zeptal, kolik dnešnímu dní mám covid pozitivních zaměstnanců. Kolik dnešnímu dní máte covid pozitivních zaměstnanců? K dnešnímu dní z 330 zaměstnanců, tak je 14 covid pozitivních. A 3 lidi v karanténě. A jakou to má křivku? Zestupnou, a sestupnou? Je to křivka do minulého týdne vzestupná. Teď uvidíme, protože teď ty některá čísla jdou dolů. Ale jako my jsme měli nárůst mezi 14 dníma o 100%. To znamená, ale pořád to číslo je malé. Těch 14 lidí z těch 330 nemusíme zavírat nic. Takže samozřejmě vedeme občany k tomu, aby komunikovali
aby se objednávali, rezervovali si onlineově, elektronicky, ale naši úředníci tam jsou. Teď doufám, že třeba to číslo bude nižší. Doporučujete očkování vašim zaměstnancům? Já k dnešnímu dni mám je proočkovaných 83% zaměstnanců. Dvěma dávkami. Samozřejmě dnes ty názory na očkování jsou různé, to ponechávám stranou. Já se domnívám, že to očkování, a byl to i můj osobní apel na ty neočkované, pakliže mohou zdravotně, tak aby se očkovat nechali. Protože samozřejmě těch lidí, kteří potom jako končí úplně špatně, není tak úplně málo. Tak vaše doporučení zkrátka je asi ano. Očkovat. Ano, udělala jsem i apel na zaměstnance a těch lidí tím, že je proočkováno těch 83%, 85%, že ještě někteří jako jdou, tak to znamená, si myslím, že asi testy, prevence nějaká asi byla. Testy taky testujete? Jako... Ty antigenní testy, my jsme si řekli minulý týden, že protestujeme vlastně celý úřad, že máme ty testy koupené, ale protestujeme i radní, protože samozřejmě i komunální politici sedí ve výborech komisích. Aby občan neměl strach, tedy přijít na úřad, že se nakazí. Ano, takže dělali jsme komplet celé protestování, tam jsme zachytili jenom jeden případ pozitivního antigenu, takže jinak to bylo všechno v pořádku, aby jsme pro klienty zachovali právě to, aby neměli strach. Tak. Vraťme se ještě k těm webovým stránkám. Vy máte i jazykové mutace pro cizince. To znamená, že nebo vyskytuje se na území městské části hodně cizinců, kteří tam bydlí. Nebo... My jsme vlastně dělali, máme přijatou Rájnu, tu strategii, naší strategii městské části do roku 2030. Dělali jsme si tu analytickou část, kolik máme cizinců a jaké národnosti to jsou. A já vlastně tím, a jak že... to je teda? Já vám to řeknu. Já vám to řeknu a řekli jsme si, že připravíme vlastně v těch nejvíce podle těch národností, takže máme jazykové mutace, takže máme anglickou jazykovou mutaci, máme ruštinu, máme ukrajinštinu, protože Ukrajinců, a to jsou vlastně počty. Máme vietnamštinu, to znamená, tyto mutace jsou vlastně podle počtu těch národností, máme poměrně počet procento cizinců není úplně malé, to znamená, je to 18%. Ukrajinci, to jsou dělníci, Vietnamci, dneska jasný. To nejsou jenom ne? dělníci, já třeba tím, že tajemník vlastně přijímá státoobčanské sliby, takže já každý týden mám vlastně přijetí státoobčanských slibů, takže vidím vlastně ty cizince, kteří se stávají českými občany. Takže je to jako soubor cizinců opravdu různý. Pokud se chce stát českým občanem, musí znát český jazyk, je to tak? My máme poměrně jednoduchou záležitost, takže u nás třeba nemusí být nějaké znalosti historické, což je v jiných zemích. Jazyková znalost základní, tam musí být zkouška, ale není náročná. Takže samozřejmě já mám radost z toho, když vlastně ten cizinec, který vstupuje do svazku tedy a stane se českým občanem, když teda tu češtinu ovládá. No a na konci hraje hymna, já mám samozřejmě radost, když vlastně někteří i tu hymnu zpívají, znají text. Takže to, z toho mám radost. A máme hodně cizinců, oni si váží vlastně toho, že tady můžou být. Vážím si toho, že vlastně i ty rodiny, které s nimi jsou, že tady vlastně se zapojujou a že tady prostě je jim dobře. Pracují. A to cizin, to procento je okolo prostě 20%. Prostě pracují, nejsou nezaměstnaní. Nejsou nezaměstnaní a o to jde. Tak, poslední dotaz. Chystáte v příštím roce nějaké změny? Ohledně těch projektů, které máte, těch vizí? Určitě. On příští rok bude náročný, protože nás čekají komunální volby a příprava na prezidentské, protože ty už se jako koncem roku bude se chystat ta procedura. Takže my samozřejmě chceme jít dál digitalizaci, to znamená ty onlineové věci chceme uspůsobit tak, aby byly pro občana přívětivé a hlavně, aby měly smysl. Já nejsem příznivec různých softwarů, které k ničemu nejsou. To znamená, půjdeme touhle cestou určitě dál. Čili aby ta změna, kterou bude na těch proklikávání nebo kdekoliv, aby byla natolik složitá, aby byla jednodušší. Tak. I třeba my teďka ty webové stránky, které budeme mít jiné, ono bude to podle i životních situací. To znamená, pro mě bylo takové určující, aby k té informaci, kterou hledám,
tak aby byl třeba jeden klik, aby ta dlaždice, která tam bude, by byla maximálně jednoduchá, protože o tom je digitalizace. Digitalizace není o složitých věcech, s kterými se neporadí ani úředník, ani občan. To je, ano, je takže to je základ. Základ je jednoduchost. Ano. Tak, teď jsou Vánoce, tak co byste popřála občanům Prahy 5? A samozřejmě svému úřadu. Já všem přeju zdraví, protože vím, co to je, vidím i v tom Motole, co si ty sestry a ty doktoři a ten počet těch lidí a ta náročnost té práce je. Mm-hmm. Vidím u nás i vlastně dneska to není o seniorech, dneska je to o všech věkových kategoriích, takže zdraví přeju, zdraví přeju. A protože jsme u toho anděla, tak ať mají lidi štěstí, ať věří i ve věci, které prostě jsou důležitý a hlavně, ať každý zůstane v té své rodině a zůstane u těch základních hodnot, které prostě v tom životě jsou. Takže myslím si, že dneska přehršel dárků je zbytečná, ale sednout si s těma nejbližšíma ve zdraví je to, co všem přeju. Mým hostem byla Kateřina Černá, tajemnice městské části Prahy 5. Já vám děkuji za rozhovor a hezké Vánoce. I já děkuji.